хороший арашин. Что мам? Где так и нет руки? Так я спала. Вышел? Да. Не спали, але пойте вечерить, я сам на последний před týdnem. Thank you.
máš jeden Aleši, jestli chceš jít dál. Tady ho přecínit. Nebo kde ho máš? Jestli ho přecínit. Nebo tady. Tamhle se. Tady máš ještě Aleši jeden řízek. A saláty. Ještě asi byla normální. Takže to poslal to Kájovi. Yeah.
tak se přihlásí. Co já potřebuji? To třeba si pak vemeš ještě rybu. Já už si nevezmu, ale ty si ještě to tady nevezmu. Já ještě si ještě sám. Ježíš, já jsem si ho už koupil. No, dobře.
tam obálka, to tady šlo. Když moc byl doma. Ale a dále ty to vysvětlívat. No, to můžeš to pro mě hodně, jak chceš. A když budu vždycky nebavit, Dělá samý. Když to tam zapneš, tak to je zase to samo. To je dobře.
Jdi, prosím tě. Teď, kup si boty, přidej si, kup si boty. Vydáváš celý rok. Ale je to co mi podání? Okay.
Tak, jak je tam. Prostě ukazuje si, no, má to rozsvětlou schránku. Já vůbec nevím. Já vůbec nevím. Ono to bude žlutno hraní, no co jde mě. Já tě vidím, to bude tím mení. Já vás máš ještě vůbec. No, máš to tady. Není ona práce, jenom chtěl, já tě zavolám, je
Taky vizitky, karty, že můžeš dávat každému číslo. A máš tam, ještě mu dej ten, tam. Jo, jo, jo. Tu smlouvu na jakýkoliv jiný ten. Kolik stojí novej zub, dáš? 17. Tady to vážně pomcuje, jsi jenom Lukanovcovce. Ale nesčítá líbo, než vyjde. No, to musí dát. No, to nechci tam těžit. Na obličeji.